konec návštěv. Tě jenom přišel říct, že ti ty peníze nemůžeme dávat dřív. Nechceš si najít nějakou slušnou brigádu, vyděláš si, našetří si. A pak pochopíš, že máme pravdu. A nejsem hloupý, já vím, že ty víš, že ty peníze máme, ale to není o tom, to je... Já prostě chci, aby ses naučila hospodařit. To je všechno. Pojď. Opravdu? Jo, já to chápu. Jsi skvělá. Dávej na sebe pozor, jo. Jestli jsem se v někom fakt v životě zmýlil, v poslední době tak je to tadle holka. Když mě ji poprvé přivezli na plac, tak jsem si říkal, to je, no jasný, dcera premiéra bývalýho, rozmazlený fracek a teď jsem nacpali, protože něco je potřeba. Strávili jsme spolu od té doby fakt několik filmovacích dní a já musím říct, že přichází jedna z nejlepších hereček své generace. Natálie Grossová. Tak. Krásný večer. Tak. Je. No, to divadlo tady, ahoj. Já nikdy nevím, jak mám. Tak posaď se, tak tady si sedni, pojď takhle sedím. Hezky. Krásný. Tak, krásný. Natálko. Ano. Lituješ toho, že jsme se poznali? Určitě ne. Naopak. Já jsem se tě totiž na to nikdy neptal. Tak... Ne, já jsem hrozně ráda, že jsem tě poznala. Za prvý, jsi skvělý člověk, je s tebou hrozná sranda. Jo, natáčení... to říká hodně lidí, bohužel. Ne, fakt jako natáčení s tebou, to je fakt, vždycky se na to těším. A za druhý jsi mi dal krásné příležitosti a já jsem za ně hrozně vděčná. Tři role jsem jí dal. V první roli byla v tom filmu 3 minuty. Dělala servírku. Grand Hotelu Pup. V podstatě tam ani nebyla, přijela na celý den a byla tam ve 3 záběrech. By the way, se starostou města Náchoda Janem Birke a točilo se to v koroně, v období korony. To si pamatuju. V Pupu. A bylo to tak, že my jsme měli půlku toho Pupu zadělanou. Tam právě byl ten štáb a všichni. A v druhé půlce stály ta servírka s tím číšníkem. Takže lidi viděli jenom tu Natálku s tím Birkem. Ale neviděli, že se tam točí, že jsou tam herci, kamery, všechno. To nikdo neviděl. Zrovna byli v Karlových Varech na dovolený nějaký náchodáci. Já jsem vylez ven, protože někdo byl kouřit a vidím, jak ty náchodáci šli kolem tý jako vitríny, koukali do toho Pupu, říkají, tam je zadělaný, mámu, tam mají zavřeno. A potom, tyhle, tamhle je Birke. Tak to ta korona ho semlá. Dobře, že si přivydělává jako pingl. On si přivydělává jako pingl v Pupu a mladá Grossová s ním, ty vole. Tak to byla první role. Jsem si moc užila, no, jsem tam chodila. Druhá role byla holka, která v podstatě Krampolovi pomůže zabít Přeučila. To takovou svini jste neviděli. Já mám asi blbej obličej. Mně přijde, že furt mi dávají role svině. No. Nebo jak tě napadlo vůbec, že já bych mohla hrát něco takového? Jsem hodná, ne? Docela. No, jseš takový malinký kido andílek. A v třetí seriál, co teď jste kousek viděli, jako teda první, by the way,
tak hraje holku, která opravdu má za sebou hrozný životní zážitek. Jako bohužel dalších tisíc, jako holek v jejím věku. Slíkli jsme ji tam, všechno jsme ji tam udělali příšerný. Moc se mě líbila tvoje maminka, který když jsme volali, jestli to můžeme natočit, tak říkala, jo, ona ty to zvládne. To fakt? Maminka. Hodila tě přes palbu. Ajajaj. Ale... No tak to bylo jedno z nejnáročnějších natáčení asi mýho života, protože tohle fakt, já celkově se nerada ukazuju nějak a ty úplně, no tak se svíkni na ty, budeš dělat tohle a úplně, cože? No přece ti to nebudu dlouze vysvětlovat, nebudeme se v tom plácat. A pak já úplně, počkej, to mám fakt, dělej. Dobře, tak jo. No, ale bylo to, myslím si, že to dopadlo dobře, nebylo to nic tak drastického. No ale pamatuješ si, co jsi mi řekla, když jsme se začali bavit o té nahotě? Co ti vadí nejvíc? Nevím, ne. Co jsem ti řekla? Co mě řekla? Tak já čekám, že mě vynadá za to, že tam bude nahá, že tohle. A víte, co mi řekla? Já to nechci dělat, Tome. Já říkám, proč ne? Protože jsem se vrátila teď z Egypta, tam jsem hrozně žrala. Jo, no tak nějaký špiček přibyl, no tak... Jí bylo jedno, že tam bude nahá běhat po místnosti? Já jsem nebyla úplně nahá, abyste si nemysleli. Já jsem... Jo. Spodní prádlo bylo, ještě jsem vedle sebe měla takovou tašku, tak jsem si ji takhle přiložila, abych nebyla vidět celá. Jo, ty jsi ještě neviděla, kde jsou ostatní kamery, to ti pak ukážu, jo? Ale určitě nebyla si úplně nahá. Tomáši. Ne, já tohle nemám rád, já tohle netočím nikdy. Já jsem točil jednou takovouhle scénu sám nahatej a byl to zážitek na celý život. No. Na ty. Uh-huh. Určitě ty lidi mají takovou tendenci tě nálepkovat. Je to tak? Je to tak, no, bohužel. Ještě pořád? Ještě pořád, já si myslím, že lidi, co to budou chtít říkat, to stejně budou říkat. A doteď mi chodí jako špatný komentáře a tohle a samozřejmě narážky na to, že jsem protekční zpratek, tak to je taková moje nálepka slavná, ale já se snažím... O to víc se snažím na sobě makat a pracovat na těch rolích, abych jim dokázala, že to tak třeba není. Takže samozřejmě, že to zamrzí, ale už se to snažím nějakým způsobem nevnímat, no. Ty musíš být o to lepší než všichni ostatní. Víš to? No, právě proto se snažím na tom co nejvíc pracovat, abych jim fakt dokázala, že to tak není, ale samozřejmě jako lidi to stejně budou říkat, to je normální. Kdy ty ses rozhodla, že se na tuhle tu dráhu vydáš? Já? Já jsem se narodila, už jsem křičela, řvala. Já jsem zpívala fakt už úplně od malička. Mě teda nejvíc lákal zpěv. Jako malička, že v porodnici si dala no, prodanou nevěstu, nebo co? Samozřejmě, hned. Fakt? Ne. Hele, asi v 5 letech jsem fakt začala hodně zpívat. Říkala jsem, mami, já bych prostě hrozně chtěla dělat to divadlo. Pouštěla jsem si Michaela Jacksona, to byl takový můj idol, furt pořád. Tak mě mamka přihlásila do kinova dětského sboru, kde jsem začínala. A pak jsem... A to je pan profesor expert na dětský sbor? Kinův dětský sbor, no samozřejmě. A pak jsem přišla na solový zpěv a vlastně můj první konkurs byl do muzikálu Bídníci, kde jsem si zahrála malou Kozetku a pak už se Koho? To nějak... Malou Kozetku, Kozet. Kozetku, jo, Kozet, jo. Znám jeden zámek v oblacích. To byla kulturní vlastně. Vložka je za náma, je to dobrý? Tam si hrála malou Kozetku. A potom jsem hrála v Semaforu a to byl můj druhý jakoby muzikál, Kdyby tisíc klarinetů. A pak se to nějak už... Mě to začalo hrozně bavit. Tak jsi hrála si s panem Suchým? Ano, no. Ano. Tak jsi to měl zážitek, to byl... tak další takový mistr. To je vzor. Tak to byl zážitek? To byl obrovský zážitek. Samozřejmě jako malá jsem si to tolik neuvědomovala, jako si to uvědomuji třeba teď. Jsem za to hrozně vděčná. A musím se pochlubit. Třeba měsíc zpátky mi pan Jiří Suchý nabídl Tykání. Tedy? Ne, to je opravdu, to je ikona, vzor, úžasný pán. Co dál? Co teď, co dál? Že teď jedeš muzikály, točíš, zpíváš, nahráváš. Ty jsi hodně na tom TikToku nebo na TikToku. TikToku. No, na TikToku. TikTok, ano. Sociální sítě, no, jako je to... A ty tam máš kamaráda velkýho. Mám tam velkýho kamaráda, no kdo pak Adam, to je? Adam Kajumi. Adam Kajumi, no. My třeba někteří jsme jako nevěděli, ale mezi mladými to je fenomén, že jo, Kajumi, ať už v záporným nebo v dobrým. Influencer. To je influencer. A ten ti teda pomáhá být jako ještě větší influencerka.
Tak protože já se v těch sociálních sítích tolik nepohybuju a on je denodenně, že on má kariéru vybudovanou na sociálních sítích, takže mi s tím nějakým způsobem pomáhá. A já ho zase třeba beru do divadla a ukazuju mu ten úplně jiný svět zase z druhé strany. No. Mm-hmm. Takže se tak vzájemně doplňujeme, je to skvělý kluk, dobrý kamarád. Mm-hmm. No. Tak ty sociální sítě jsou důležitý. Ale sociální sítě nech teďka běžet, mě zajímá, no, s tím Kajumím. No a co dál? No, dál hraju v muzikálu Okno mé lásky s písničkama Olympiku, kde mimochodem hraju taky docela dost zajímavou roli, hraju sprayerku, která je na drogách a to ke mně taky dost jde. No, já jsem v životě neskusila ani cigaretu. Sprayerka, takže jako, která je na drogách, to super, jde teda, úplně dobře. Úplně totálně, ne, nikdy jsem neskusila ani cigaretu tohle, ale tak zase je to výzva, takže si to užívám a baví mě to a potom zkouším ještě muzikál Dr. Faust, kde si zahraju Markétku, což je zase taková něžná holčička, no to jsem já. Něžná, tak sprayerka, něžná holčička, tady znásilněná ještě před kamerama, to je figur, Kriste pane. Skvělý bude, když třeba v jeden den budu hrát jak doktora Fausta, tak Okno mé lásky budu přejíždět z něžné Markétky na sprayerku, to bude zajímavý, no. Jak doma? Pomáháš, uklízíš si? Jo. Já bych se na to nejradši zeptal tvý mámy. Mojí mamky, já bych se na to neptala, mojí maminky. Já se zeptám, dej si vodu, dej si vodu. Já se zeptám tvý maminky, jak seš pořádná. Režie, pojďme na to. Ježiši, Šárko. Tak, jestli mám říct nějaký nejhorší vlastnosti Natálky, tak jednoznačně vyhrává její dokonalý bordelismus. Jo, Natálka prostě má skříně, který já úplně obdivuju, jak se v nich prostě dokáže vyznat, protože to je jeden velký chumel, který já vždycky jednou za měsíc uklidím a tak týden jí to vydrží. Je to... Mami! No! Tak mami, mamka. Ale já v tom mám svůj systém, já vím, kde to evidentně, mám. Evidentně. A čisto mám bordel, jo, tak trošku jo, ale já se v tom prostě vyznám a to stačí. Mami, se to moc nelíbí, ale... Mamce se to nelíbí, jak to? Moc ne, ten bordel, no nevím. No a jaký máš ještě vyloženě jako špatný vlastnosti? Špatný vlastnosti? Ale opravdu, hlavně neříkej, jsem hrozně hodná. Ježíš, to vždycky, když se někoho zeptám, no, ty... jaký máš špatný vlastnosti, a on řekne, já jsem hrozně hodná taková, každému pomůžu. To radši řekni, že se doubeš v nose a jíš to, ale prostě říct, jo, jako co je to za špatnou vlastnost? Co máš fakt za špatnou vlastnost? Ty krás, to bych spíš nechala na někom jiným, já nevím, je jich určitě hodně. No na něm nebudu chtít špatnou vlastnost, ten ani neví, co to znamená, špatná vlastnost. Pan přeučil, to je dobro samo. Možná další, který přijde, ten bude vědět, co je špatná vlastnost. Jakou máš špatnou vlastnost, jednu aspoň? Další věc, že třeba všude všechno zapomínám. Vždycky kamkoliv jdu, tak něco nechám. Fakt jako už v divadle, když se loučím, říkám... Blbý? Jo, vím taky, že jo. No. Ne, ale reálně já dohraju hru, vždycky odcházím a všichni vědí, že se minimálně jednou do té šatny vrátím pro něco. Takže všude všechno zapomínám a samozřejmě nějakých špatných vlastností určitě další mám, ale... Víš, třeba na mě něco? Řekni, pojď do mě. Já právě řekni se to snažím něco. Dostat, tak vím, že jsi bordelářka, špína, dobře? Zapomínám, že... to špína zase ne, tak to pozor, jako. V čem jsi nešikovná? Ježišmarja, to jsou extrémně těžké otázky. Já se tě mám zeptat, jak se vám hraje s Danielem Hůlkou? V čem jsem nešikovná? Furt dělám nějaký trapasy? Furt? Jo? No. Já si pamatuju, když jsme tenhle pořad jednou točili v Dobrušce. No. To vůbec neříkej. Ona tam přišla, jsem měla jednu část, pak dlouho, dlouho nic a malou sukínku. A v tom hledišti byla, ta parta byla především starší naši fanoušci a teď tam přišla, teď oni na ní koukali a teď jenom se zastavila, otočila se na mě a řekla, je to moc? Nevypadám jako kurva? A za ní kotla, mně se to takhle líbí. Je to tak? Je to tak. Nevypadám jako kurva? Mně se to takhle líbí. A dneska se mu taky líbím, tak je to dobrý. Dneska je to lepší. Dneska jsem se snažila. Dneska je jak černá vdova. Černá, jo, no.
na ty, co dál, jaký je tvůj sen do budoucna? Můj sen do budoucna? Takže takhle. Teď jsem napsala písničku o mým rozchodu, protože jsem se rozešla s přítelem, takže... Nebyl dobrý? Nějak to úplně nevyšlo, no. Neklaplo to, děli se věci, které se ve vztahu úplně dít nemají. A co to je, co to je? Já nevím, jestli chci na něj takhle házet špínu. Ne, to spíš mluv pravdu, to nemusíš házet špínu. No tak... To nikdo neuvidí, já si to točím jenom domů na home video. Ne, prostě... Já nebudu na něj házet špínu, protože nechci, ale... Takže jste se rozešli, protože byl hrozně hodný a skvělý. No byl hodný a skvělý, ale prostě hodný i jinde. Jo, byl i hodný jinde. Byl hodný no, i jinde, no. To je šikulín. No, takže jsem o tom napsala písničku, kdybyste si ji chtěli poslechnout, tak tam je všechno vypsaný. A můj sen do budoucna je... Byl i hodný jinde, je boží. Přísahám, že to ode dneška používám. Prosím tě, můžu být hodný jinde? A skvělej? No, tak já jsem to chtěla říct tak trošku decentně, že jo? Řekla jsi to? Řekla jsem to skvěle. Po přeučilovsku. Jo, řekla jsi to po přeučilovsku. Byl hodný jinde. Místo bys řekla, že to byl kurevník, on byl hodný a slušný jinde. Evička Hrušková by mi dala zapravdu, řekla jsi to po přeučilovsku. Jo. Radši tě nebudu trápit, ale budu ještě jednu věc. Ano. Za to může tvůj Instagram. Prosím tě, ukážeš mi šmoulinku? Šmoulinku? Jo, tohle? Jo. Ona to včera dělala na Instagramu, já na to koukal. A co pak bys chtěl za písničku? Nějakou, kterou všichni známe. Mm. Ona umí šmoulinku? Mm. Pojď, pan Přiuči, už to zkouší, už. A to je pěkný. Natálie Grosová. Hele, ale to je Natálko, to je pěkný. Já umím, já taky různý blbosti dělat. Já umím třeba v kapelu. Jo? Tak a teď spolu, pojď. A my taky a spolu jedeme. Tak nic. No. Tak já vás večer vrátím do Ústavu sociální péče Kvasiny a tak, pojďme sem sednout. Tak pojď na kraj, děkujeme, Natálko. Jo, takhle, pardon. Tak.